Byl jednou jeden velký třesk. Ten přinesl do vesmíru novou kuličku. Latinsky se koule řekne globus a vzhledem k tomu, že latina byla prvním globálním jazykem, se není čemu divit, že se modelům zeměkoule tak říká dodnes. Za pár milionů let se mu začalo říkat globe, to kvůli dalšímu globálnímu jazyku. Máme tedy globe, ohnivou kouli sršící neuvěřitelným množstvím energie. O té bude ještě rozhodně řeč. Jak nám globe pomaličku chladl, začal se na něm vytvářet prostor pro život. Tuhle kapitolu trošku zkrátíme, protože ji všichni známe. Vzali jsme těch pár milionů let hopem, abychom se ocitli v době, kdy člověk objevil oheň. V tu chvíli začala být po ohni velká scháňka, protože z něj bylo teplo, dalo se na něm ledacos uvařit, kde co zapálit, vymítit a tak. Tady vlastně vzniká poptávka po energii a s ní první trh. Jak lidstvo moudřelo, přicházelo neustále s novými nápady, jak ohně využít, spoutat ho, vylepšit jeho užívání. Jelikož je člověk tvor veskrze líný, moc mu vyhovovalo, že všechno nové pro něj znamená větší pohodlí. Až do 18. století celkem oheň fungoval. Ale pak spatřila světlo světa elektřina, která spustila velkou technickou revoluci. A lenochům udělala převelikou radost. Stala se z ní nezbytná součást našeho života a stejně jako po ohni, po ní začala být velká scháňka. A tak se začala vyrábět. A lenoši mají ještě větší radost, protože jim zajišťuje ještě více pohodlnější život. Během toho lenošení jsme přišli na to, že když budeme pokračovat tímhle tempem, nezbude nám z globu za chvíli nic. Pochopili jsme, že to může dopadnout klidně takhle. Což bychom asi nechtěli, jelikož bychom museli začít znovu, od začátku. A nebo se teď každý zamyslíme. S námi se zamyslí dalších pár hlav, objeví se moudrá energetická společnost a přiloží ruku k dílu. Začne odměňovat svou podporou projekty, které pomáhají zajistit to, že s množstvím vyrobené energie budeme moci zacházet efektivněji a lépe bez toho, aniž by lenoši museli trpět a globe to s námi nevydržel. Aby těch firem a lidí bylo víc a víc, je potřeba to říct i těm dalším. K tomu slouží to, čemu my říkáme média. Z nich na jedno koukáme nejvíc. Jmenuje se televize. A aby ten vzkaz byl pro média atraktivní a pomohl tu skvělou zprávu předat dalším a dalším lidem, je potřeba vymyslet a vyrobit něco, čemu my říkáme upoutávka. Soutěž Energy Globe Award je nejprestižnější mezinárodní ocenění projektů se zaměřením na úsporu energií a ochranu životního prostředí. Od svého založení v roce 1999 bylo do soutěže přihlášeno již přes 8 000 projektů z nejrůznějších zemí celého světa. V současné době je tato soutěž pořádána společně s Českou republikou celkem ve 177 zemích, a to za podpory významných osobností společenského a kulturního života. Iniciátorem a pořadatelem soutěže Energy Globe Award je v České republice již od roku 2008 energetická společnost E.ON. Tato soutěž si zde vybudovala silnou tradici a je pozitivně vnímána nejen odborníky, ale také mezi širokou veřejností. Slavnostního vyhlášení nejlepších projektů se každý rok účastní špičky podnikatelského, kulturního i politického života. V České republice jsou do soutěže každým rokem přihlašovány stovky projektů, které pomáhají chránit životní prostředí či snižovat spotřebu energií. Hodnocení přihlášených projektů zaštiťuje Akademie věd České republiky. Soutěž probíhá celkem v 5 soutěžních kategoriích. Obec, kutil, firma, mládež a nápad. Zatímco v prvních 4 kategoriích jsou hodnoceny již dokončené projekty, v kategorii nápad posuzuje komise odborníků takové projekty, které na svoji realizaci teprve čekají. Díky unikátnímu pojetí soutěže E.ON Energy Globe Award ČR se mezi přihlášenými projekty objevují nápady využitelné ve veřejné i soukromé sféře.
Jedná se například o využívání obnovitelných zdrojů v obcích, technologie pro snížení spotřeby energií ve firmách nebo programy pro ekologické vzdělávání dětí a studentů. Celkový vítěz soutěže postupuje se svým projektem do mezinárodního finále, které se každoročně koná v jedné ze světových metropolí. Význam soutěže v České republice potvrzuje také pohled na vítězné projekty posledních ročníků. Mezi ně patří například technologie PurGas, která umožňuje vyrobit z odpadů plyn biometan, a to použitím unikátní jednokrokové technologie. Inspirující je také projekt obce Kněžice, která se stala energeticky nezávislou díky vlastní výrobě tepla a elektrické energie. Pro soutěž je důležité také úzká spolupráce s partnery. Ti získávají nejen prostor pro prezentaci své značky či produktů, ale mohou se také přímo podílet na zrodu nových technologií a inovativních řešení. Aktivity související se soutěží E.ON Energy Globe Award probíhají v České republice v průběhu celého roku. Součástí rozsáhlé komunikace je nejen silná mediální kampaň zaměřená na sběr projektů, ale také podpora hlasování o vítězi, o němž hlasuje široká veřejnost, oficiální tisková konference s představením vítězů jednotlivých kategorií nebo již tradiční vysílání slavnostního vyhlášení soutěže v hlavním vysílacím čase celostátní České televize na programu ČT1. A když se k dobré myšlence a upoutávce podaří získat nadšení a podporu ostatních moudrých firem, je zaděláno na dlouhou tradici. Ceny Energy Globe Award. Ekologické Oscary, kterými odměňujeme moudré hlavy, které myslí na to, abychom nemuseli začít zase od začátku.